svýho času kolem dvou, dvou a půl tisíc zaměstnanců a chrlilo půl milionu, milionu až 700 tisíc hodinek ročně. Mm -hmm. V porovnání se současným dobou nás je 65 a chrlíme v uvozovkách, hodinek v té topové řadě, to znamená s naším in trojkem, aby jsme to dokázali porovnat, tak jich pro letošní rok máme v plánu 800. Jak si vybíráte spolupráci a pokud někdo chce přijít jako se spol s kolaborací, spolupráci s malou firmou, jestli je to vůbec možné? Jak se vybíráme? Oni si spíš ti ambasadoři vybírají nás. Hmm. No, ve většině případech, dá se říct, že ve všech případech, to jsou lidi, kteří vnímají primky srdcově, prostě vlastně mají tu značku rádi a, a chtějí s náma dělat. Není to tak, že my bychom oslovovali herce, sportovce, hele pojďte s náma dělat, pojďte nám dělat ambasadora, ale je to spíš o tom, že oni chtějí s náma dělat. Historicky máme trh v Japonsku. Takže tam ta, ta spolupráce trvá už poměrně, poměrně dlouho. V loňském roce jsme vkročili na polský trh, takže už tam máme nějaké prodejní místa, máme připravené kolekce pro, pro polský trh, takže to je další zahraniční trh, kde máme našlápnuto a připravujeme vstup na Slovensku. Já jsem našel asi hodinky kolem půl milionu. To jsou vaše nejdražší hodinky vůbec? Dělali jsme hodinky i přes milion. Mm -hmm. Byly to zlaté hodinky, dělali jsme ve spolupráci se studiem Molná Fábry, kdy ten náš strojek byl vyskaletonovaný, odekorovaný buď to rytím, anebo osázený. Myslím, tam bylo asi 250 diamantů, takže to byly asi nejdražší, nejdražší hodinky, které jsme dělali. Toho, já bych tě dneska rád přivítal podcastu vlastní cestou a poděkoval ti, že jsi dneska udělala na mě a na posluchače čas. Je mi ctí, děkuji za pozvání. Uh, dost často v poslední době s kamarádama takhle upíval probíráme jednu jednoduchou věc. Uh, už jsme v letech, že bychom si rádi pořídili nějaké hezké hodinky. Uh, kolikrát bychom uchovali hodnotu v těch hodinkách. Uh, co hodinky proti inflaci? Je to správná cesta do budoucna? Já si myslím, že ano. A, především limitovaný edice, na který se hodně zaměřujeme a každý rok výjdeme s nějakýma třema top limitovanými edicema, které určitě do budoucna nebudou ztrácet na hodnotě, ba naopak budou se ty hodnoty zvyšovat. Protože my těch, těch hodinek neděláme mnoho a ty neši, naše limitované edice nejsou v nějakých tisících, ale je to vždycky tak stovka. Asi největší limitku jsme dělali v loni nebeský jezdce, který měli 164, a byla v tom nějaká symbolika, kterou jsme chtěli uchovat, takže e, 164 bylo maximum, e, jinak běžně 100 kusové série, pak děláme nějaké mikrolimitky, e, zrovna příští týden půjdeme s jednou 25 kusovou sérií e, a to jsou nějaké určitý speciály, které určitě budou mít ještě větší hodnotu než třeba ty 100 kusový, ale i být jeden ze sta si mm -hmm. myslím, že, e, že je docela ceněný. Když se vlastně dostanou začátek té otázky, tak ještě než si nastoupila a začala pracovat vlastně pro vaši značku, tak si sama koupila nějakou takovou limitovanou edici hodinek? Nekoupila. <laughs> Nekoupila, ale primky jsem měla, měla jsem starší primky. Mm -hmm. A samozřejmě pro mě jsou primky trochu srdeční záležitost, protože já pocházím z nového starmatují a samozřejmě jsem vnímala tu značku od malička. My jsme vlastně ta naše generace na těch primkách vyrostla. Takže pro mě pro mě je to taková práce snů mm -hmm. být, být feltonu a, a dělat hodinky, které mě baví a který se mě líbí mm -hmm. ve městě, v kterým jsem vyrostla. Ještě než to posluchačům trošku otevřeme vlastně historii vaší značky, tak mě ještě stejně zajímá jedna věc. My když vlastně takhle s těma kamarádama polemizujeme u toho, u toho piva a víme o tom opravdu prd, tak proč se na ty ikonické hodinky kolikrát Čecha čeká rok, někdy, někdy, i dva? Nebudu jmenovat přesně konkrétní značku, asi hmm. víme, kam mířím. Proč se na to dneska čeká tak dlouho? Pak ještě jsou samozřejmě extrémy takový, že jsi na ty čekací listině, nikdo tě nikam ani ve finále nezapíše. A ty, ač máš peníze, tak nejsi schopen ty hodinky koupit jinak, než přes nějaký bazar, hmm. internet a tak dále. Já asi neumím mluvit úplně za jiné značky, které mají takhle dlouhý čekací době. U nás ta čekačka je zhruba do půl roku a je to daný samozřejmě výrobou u těch značek, asi, o, které, o kterých hovoříš ty. Um, Neumím říct jestli tam je tak velký předlak, jestli prostě ta kapacita opravdu nestíhá poptávce, anebo zda je to vědomě vyvolaných chtění, že protože na co se čeká, to má samozřejmě větší hodnotu. Hmm. Ale může to být něco mezi tím. Hmm. A je to třeba do budoucna váš cíl vlastně mít toto nastavený podobně a nechci říct, že hodnotit klienta na, na základě toho, kolik toho má vlastně nakoupeného, hmm. ale je, může se zdát, že i tohle může být vaším cílem do budoucna. Prodlužovat dodací lhutu? Asi ne, úplně takhle vědomě. Samozřejmě, ta dodací lhuta se od let minulých prodlužuje také i u nás, protože tu kapacitu máme mnohem víc zasekanou to, tou výrobou. My jsme zvýšili produkci v podstatě o dneska už skoro 100% nebo o, o 40% určitě, takže to je samozřejmě znát a my jsme nezvýšili počet počet zaměstnanců. Mhm. <kly> takže vlastně tím, že máme větší poptávku, víc, víc nabídky, Tudíž větší počet vyrobených hodinek, tak se zákonitě ta dodací lhůta prodlužuje. Mm -hmm. Ale že bychom vědomě chtěli takhle nafukovat dodací lhůtu na, na rok nebo dva, to určitě ne. Takže bych vycházíme z toho laicky řečeno, že to třeba nějaká směs všech těch informací, ta poptávka, nabídka a tak dále, plus samozřejmě to trošičku zlepší jako pozici té značky na tom trhu a tak dále. To určitě. Pojďme ale trošku vysvětlit vlastně lajkovi značku Prim, protože když se do toho člověk trošičku dostane, začte, tak se setká s tím, že vlastně Prim dneska je v nějakém soudním sporu, kde jsou dvě značky. Mohla bys to trošičku přiblížit úplnému lajkovi? Uh, pokusím se, ono to je dost, dost zamotaný spor, on těch spo, soudních sporů tam dneska běží uh, zhruba 27 uh -huh. na, na různé oblasti, uh, ale když to řeknu zjednodušeně, v podstatě zaděláno na tenhle ten spor bylo už v roce 69, když se vlastně současný Elton odtrhnul od koncernu Chronotechny a vlastně tehdy ty značky zůstaly na Chronotechně i přestože vlastně potom už to prim, který používáme, vlastně připravil konstruktér pan Žid, který ještě žije. A tehdy se neřešilo prostě, kde ty značky jsou, prostě se v tom jelo, byly vlastně do roku 69 se používalo to prim s tím bochánkem, mm -hmm. ten oblouček, A pak vlastně od roku 69 Elton začal používat to prim, my tomu říkáme podniková norma PN01, takzvaný židův prim. Mm -hmm. Pak v těch 90. letech v rámci rest, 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 jak se mu říká, restitucí, a, a, reorganizací vlastně to logo, když to řeknu úplně fakt je, jako je zůstalo jako volné mm -hmm. na trhu. MP kvality si koupilo to bochánkové prim, a, ale protože chce používat i to, i to druhé prim, v podstatě to, co se běžně používá na náramkových hodinkách, tak vznikají tyhle ty spory. Abych se nerada si pouštěla úplně do detailů, ono to je opravdu, opravdu, citlivé. Aniž bychom vlastně nad tím videa našli nějaký rozsudek, tak jste připraveni, i kdyby, nedej bože, ten spor nedopadl dobře, tak vlastně přenést, jako, no, vytvořit jako jakousi značku nový prim, řekněme. Samozřejmě máme to v hlavách, nechtěla bych v tuhle chvíli něco otvírat, ale už v podstatě i ta cesta, že hodně používáme to logo, my tomu říkáme piktogram, který hmm. se vlastně skládá, je takový křížek, který se skládá z průčelí domů na náměstí v Novém městě nad Metují, tak to vlastně je znak, kterým, kterým dneska označujeme všechny hodinky, vlastně veškerá produkce, která vychází z naší výroby, tak je opuncována tímto piktogramem, aby jsme ukázali těm zákazníkům, odkud jsou zrovna tyhle stiprimky, jestli jsou z nového města nemetují, nebo jestli jsou z toho druhého. Mm -hmm, rozumím. Uh, ty jsi vlastně jako poměrně mladá, jestli se nepletu ve 20 letech nastoupila do poměrně vysokých uh, uh, vedoucích pozic ve firmě, uh, jak vlastně se na tebe, nechci to škatulkovat samozřejmě, ale jak se na tebe jako poměrně mladýho člověka k tomu ženu uh, dívali tehda? <laughs> bylo to zajímavý samozřejmě, ale pro mě to bylo trošku uleštění v tom, že jsem nastoupila v takhle mladá, na takhle vysokou pozici ve firmě, kde pracovali rodiče a můj děda, a vlastně velká firma na malém městě, takže ty lidi, kterým jsem v podstatě začala šéfovat, tak mě znali od malička, což se samozřejmě není nikdy jako úplně ideální, protože když přijdete do kolektivu a máte jim šéfovat a oni vám říkají, Ježíš, Maria, ty už máš po škole, já si tě pamatuju, když byla takhle malinká. Mm -hmm. a, ale vlastně byla tam taková důvěst. Pro mě velký závazek, protože pracovat ve firmě, kde, kde pracují rodiče a kde pracoval děda, v podstatě se všichni tak jako znají, tak pro mě to bylo hodně, hodně závazující, aby ty lidi prostě pak nechodili za rodičima a neříkali jim, co ta vaše mm. holka blbne. Mm. Takže nevím, jak se oni na to koukali. Já myslím, že oni to vzali celkem jako v pohodě. Pro mě to byla velká škola a opravdu velký závazek a, a jako hodně přemýšlení, když člověk dělal nějaké nepopulární rozhodnutí. Mm -hmm. I ty, či, či, samozřejmě, čekali. Samozřejmě, jako ta firma tehdy procházela ne úplně dobrým obdobím a, a probíhaly tam i různé propouštění. A jakoby propouštět lidi, kteří vám právě říkají, že vás znají od malička, mm -hmm. tak to nebylo samozřejmě příjemné, ale. Mm. Ale prostě je to tak jako, co tě nezabije, to tě posílí, takže byla to škola životem. No. Hmm. Když dneska se vrátíme vlastně z té minulosti a ťukneme nynější aktuální dobu, tak my jsme vlastně před natáčením tady zmínili o lidech z ve vedení Czechoslovak Group, který vlastně v roce 2016 vaši firmu začlenili do svého holdingu, pokud se napletu. Já se osobně dokonce znám s Michalem Strnadem. Jaký to je vlastně potom mít to otočený? Vlastně ty dneska už v pozici zkušeného vlastně Matadora, člověka, který už opravdu vedl spousty lidí. Dneska se máš, nechci říct, že zpovídat, ale právě absolvovat schůzky s člověkem, který je vlastně o generaci mladší než ty. Vůbec mi to nedělá problém. a právě se umím vžít do jeho situace, protože jsem v podobné situaci byla. Samozřejmě mm. nebyla jsem v tak vysoký pozici, jako je Michal, jako majitel celý takovéhle skupiny. Byla jsem v pozici vedoucího nákupu nebo ředitele nákupu. A nicméně já mu fandím v tom a, a vím, že to nemá jednoduchý a musí si tohle všechno prošlapat a, a že spoustu jakoby lidí, kteří jsou starší než on, což je většina, tak na něj může pohlíde, pohlížet právě těma očima, co to je za, za mladýho floutka. Ten nemůže nic umět. A v mých očích prostě má podporu a já mu v tom fandím a, a, a s, nikdy bych jako neřekla, že on je mladý, on nemůže nic vědět, protože já jsem vlastně v, ty, v tom věku byla v podobné pozici a taky by se mi nelíbilo a nechtěla bych, aby o mě takhle lidi mluvili. Takže hmm. Myslím, že se mnou to má jednodušší v tom směru. Když se historicky vrátíme do, do historie z vlastně vaší firmy, firmy Prim, tak my si samozřejmě víceméně naše generace většinou pamatuje primky z dětství a taky máme trošičku začlenění s tím, že to byla výroba Tisíce a tisíce kusů, samozřejmě, a tisíce a tisíce zaměstnanců, pokud se nepletu. A dneska, pokud jsem se správně dočetl, tak vy máte 60 zaměstnanců. Mm -hmm. To znamená, že se vlastně ta, ta kvantita převážila nad kvalitou. Dneska je ta kvalita první na, na tom vlastně našem naše, žebříčku. Můžeš jenom historicky trošku se zpětně vrátit do toho, jak to ještě vnímali naši rodiče vlastně ten, tenkrát a jak jste se dneska proměnili jako firma? Mm -hmm. Tak přesně, jak to říkáš, ta firma měla svýho času kolem dvou, dvou a půl tisíc zaměstnanců a chrlilo půl milionu, milionu až 700 tisíc hodinek ročně. Mm -hmm. V porovnání se současnou dobou nás je 65 a, a chrlíme v úvozovkách. Hodinek v té topové řadě, to znamená s naším in-house strojkem, aby jsme to dokázali porovnat, takých pro letošní rok máme v plánu 800. Uh -huh. K tomu máme ještě další dvě řady, které jsou jakoby nižší, taková střední řada s nakoupeným mechanickým strojkem značky ETA a potom kvarcové strojky. Takže dohromady těch hodinek vyrobíme kolem 2200, řekněme. Uh -huh. Jak se to proměnilo? Samozřejmě styl výroby. Vlastně my dneska všechno děláme třískovým obráběním. Tehdy ty pouzdra byly musazní, byly, byly lisovaný, pak se pokouvaly, chromovaly nebo zlatily. My vlastně dneska všechno děláme z plného materiálu třískovým obráběním na moderních strojích. Dokončujeme všechno ručně. To je právě ta kvalita která by měla být právě tou přidanou hodnotou u těch, u těch hodinek. To, že se ty strojky montují ručně, nejsou na to žádní roboti, to je vlastně další věc. Vnímání toho strojku tehdy žádný jiný strojek nebyl, mm -hmm. a, takže vlastně všichni měli mechanické hodinky a, a patřilo to k nějakému spotřebnímu, spotřebnímu zboží. Dneska hodinky s mechanickým strojkem se řadí do toho spíš luxusního zboží a je to o nějaký prestiži. A ty naše hodinky jsou vlastně mají stroje, který e, tou cestou, tak jako vyrábíme my, vyrábí zhruba 20 firm na světě. E, všechno pod jednou střechou, takže vlastně od těch nejmenších e, šroubečků, řídelek, pastorků, e, který mnohdy vlastně nejmenší komponent má průměr 0,02 mm, což je tloušťka vlasu. E, jenom pro srovnání, takže vlastně tyhle ty všechny komponenty my vyrobíme u nás pod jednou střechou, potom je ty e, lidi na montáži montují do toho, do toho stroje který ukládáme do pouzder, který se u nás vyrábíme, který jsou ručně, ručně leštění nebo broušený podle toho, jaký je tam povrch. Mně k tomu že ti do toho skočím, se hned jako vyskakuje otázka, jak do toho do zabělého kola v takhle jako práci poptáváte nový lidi, protože vůbec je tady nějaká škola v Čechách, která někoho takového nabízí? Existuje hodinářská škola, která je dneska už jenom v Hlavě. Kdysi, kdysi dávno bylo velký učiliště v Novém městě Radmetuji, to skončilo vlastně v těch 90. letech a dneska je teda jenom v Hlavě učňovské středisko dále vychází těch studentů jako opravdu malinkato a od nového města je to poměrně daleko, takže získat prostě studenta je, je relativně těžký. Uh, my máme 12 hodinářů, uh, z toho jsou asi tři nebo čtyři vyučení a všichni ostatní vlastně jsou vyučení v uvozovkách u nás. Uhum. Takže vlastně se učí od těch nejjednodušších operací až vlastně po to, po to nejsložitější. Uh, my se dneska se snažíme ty lidi v rámci montáže rotovat, uh, aby se učili prostě čím dál tím víc těch, těch operací a podskupin a, a smontovat celý strojek a zapouzdření a tak dále, a mhm. tak dále. E, není to tak, že by vlastně e, každý hodinář uměl smontovat ty hodinky od A až do Z. Je to prostě nějaká spolupráce mezi těmi jednotlivými lidmi podle toho, jakou oni mají odbornost. Mhm. E, získat lidi, jo, není to jednoduchý, u těch hodinářů je to potom běh na dlouhou trať opravdu toho člověka vychovat a naučit ho. Naštěstí nemáme nějakou extrémně velkou fluktuaci. Ty lidi, a já jsem tomu ráda, kteří u nás dělají, tak to mají takovou srd srdcovou záležitost. Takže pokud je nějaký. Zásadní uh, okolnosti nedonutí, tak uh, víceméně neodchází. Mm -hmm. uh, což, což, je, což je fajn. Uh, takže generace střídá generaci. Jo, a my I tak hodinářů musím říct, že jako máme relativně hodně mladých, takže mm -hmm. pokud vydrží, já doufám, že ano, uh, tak tam máme jako perspektivu, že nevymírají. Mm -hmm. Když nás teď bude poslouchat člověk, který by si chtěl nechat udělat hodinky, jsme tady zmínili ty malé uh, malý kolekce a tak dále, hodinky doslova na míru. Mm. Tak uh, já jsem se dočetl, že vy to nabízíte. Uh, co to pro ně potom znamená? Přijede k vám přímo do, do nového města, tam ho provedete a všechno společně vyberete? Mm -hmm. Přesně tak, ideálně, je, aby přijel k nám. Uh, ukázali jsme mu výrobu, aby si vůbec uměl představit, vlastně, jak ty hodinky vznikají, co všechno si můžeme v rámci individualizace dovolit. My mm -hmm. to samozřejmě řekneme. Pak si sedne eh, s naším grafikem a začnou vybírat eh, typ pouzdra. Eh. Ladit, co na číselníku, co, co na dýnku, jak dek dekorovat e, různé části těch hodinek, e, co tam chce za individualizace, sice celý jméno, monogramy, jakým fontem, e, jakou barvu číselníku, mm. jaký tvar ru ruček, jestli na ručce monogram, jestli čísla, jestli kontext. Jest úplně komplex, v podstatě. Mm. E, řekla bych, že nemáme nějakých velkých e, omezení, kromě nějakých technologických, Ale myslím, že vždycky jsme schopni tomu tomu zákazníkovi jít na, na, na míru, a jít naproti, aby hmm. s těma hodinkama, které budou v podstatě private edition jedna z jední, aby byl spokojený. Hmm. Já jsem tady nedávno, my jsme se o tom bavili před natáčením, měl Petra Pavla, který vlastně mě ukazoval hodinky vlastně vaší značky, byl na ně pišnej. Nechcete se v rámci marketingu trošičku s tím letím ohánět ven? <laughs> určitě, určitě rádi, oni naštěstí naště, na to dělají média za nás. A, samozřejmě mít Petra Pavla takového, jakoby, ambasadora, nepsaného, ne, nezasmluvněného, <laughs> tak je hrozně, hrozně fajn. A my jsme za to rádi. Samozřejmě těch dotazů na jeho hodinky už k nám přišlo. Skočím ti do myslím si, že měl odlíky, ale nejsem orlíky. si jistý. Má, má odlíky, no. má je zindividualizovaný, nejsou to úplně z kolekce. Uh, prim, uh, Odlík generál, uh -huh. ale jsou to odlíky, které jsou právě individualizované, individualizované pro něho uh -huh. do, do té podoby generálu. Uh -huh. A když vy se potom uh, vydáváte cestou spolupráce, měl jsem možnost uh, si přečíst spoustu zajímavých spoluprací, například s plzeňským Prazdrojem a tak dále, kde, kde jsem bohužel to nestihl, uh, že tam se to dražilo, pokud si dobře vzpomínám. A přesně rok, vždycky narození, já jsem 86. Mm -hmm. tam to bylo hodně jako napálený, asi bylo v, v tom, hodně. <laughs> hodně. v tom roku toho bylo asi více, ale uh, mě zajímá spíš, koho si a jak, jakým způsobem si vybíráte. Aby posluchač uh, si dokázal uvědomit, že pokud má nějakou svoji malou značku a chtěl by s váma spolupracovat, jestli je to vůbec možný. Protože přeci jenom se bavíme tady o jménech, jako je Petr Pavel, Beata Rajská, Plzeňský Prazdroj a tak dále. Uh, Takže vlastně ta otázka může být na dvě části. Jak si vybíráte? vybíráte spolupráci a pokud někdo chce přijít jako se spol s kolaborací, spolupráci s malou firmou, jestli je to vůbec možné. Jak si vybíráme? Oni si spíš ti ambasadoři vybírají nás. Hmm. Ve většině případech, dá se říct, že ve všech případech, to jsou lidi, kteří vnímají primky srdcově, prostě mají tu značku rádi a chtějí s náma dělat. Není to tak, že my bychom oslovovali herce, sportovce, hele pojďte s náma dělat, pojďte nám dělat ambasadora, ale je to spíš o tom, že oni chtějí s náma uhum. dělat. A, a to je fajn, protože jako potřebujete ambasadora, který tomu věří. Ne, uhum. že to dělá pro peníze, uhum. ale protože tomu věří a spíchou ty hodinky nosí. Uhum. A, takže takhle vlastně máme Michala Krčmáře, který ty primky má rád. My jsme mu udělali taky hodinky přesně na míru, kde tam je ještě specialitka, on nosí hodinky na pravé ruce, Uhum. Takže jsme vlastně dělali hodinky tak, aby byly pravá, pro, pro praváka um, a aby měl korunku samozřejmě ven z ruky, tak uhum. jak to má být. Um, má tam své na, na číselníku keramikou vyloženýho toho lva, který ho má na pažbě, takže hrozně krásná spolupráce a, a, on se tím chlubí a rád. Zrovna tak třeba Hinek Čermák je primkář, Přemek Forejt, to jsou všechno lidi, kteří ty hodinky mají rádi a vlastně tu spolupráci nedělají kvůli penězům. Oni od nás dostanou hodinky a spíchově nosí a ukazují. A co se týká firm, tak je to obdobný. Ty firmy přijdou za námi, že chtějí od nás připravit nějakou kolekci hodinek a my se jim rádi povědujeme a nemusí to být velký Zdroj, kde těch hodinek bylo poměrně hodně, ale může to být menší firmička, která si u nás objedná 10-20 kousků. Mm -hmm. A zás my k tomu přistupujeme. Zase individuálně. Nechceme vzít nějaký standardní hodinky a jenom tam dotisknout logo, aby to z toho byly reklamní hodinky. Mm -hmm. a tohletou cestou určitě nechceme jít, protože nám to přidala ciny. A ty naše hodinky si zaslouží prostě něco navíc, takže my si zase sedneme s tím zákazníkem, navnímáme jeho výrobky, jeho barvy, který používá, v podstatě jeho, jeho cítění. A to se snaží ten náš grafik prostě dostat do těch, do těch hodinek, mm -hmm. ale takovou nenásilnou formou, aby ten, kdo ty hodinky dostane, to nebral jako reklamní hodinky, ale aby u nich uměl vypravovat a říct, podívej na tu korunku, tam mám něco na dílku, mám něco. Prodával. Přesně tak. Hmm. A když to někdo dostane takovéhle hodinky od nějaké firmy, tak je rád nosí a nestydí se za ně. Tak uděláme spolupráci, teda jasně. Vlastně hodinky a značku Prim taky rád. Já jsem, to je vlastně taková i pod, možná pod, dot, pod, dotaz, otázka. Já jsem vlastně po dědečku zdědil hodinky MPV vlastně, nebo MPM, jestli to říkám správně, taky Prim. Ale nejdou, takže pokud já nebo kdokoliv jiný bych je chtěl samozřejmě zrenovovat, tak u vás taky pochodí nebo nepochodí? Z produkcí MPM určitě ne. Hmm. Je to, je to cizí výrobek, my renovujeme naše mm -hmm. staré starý pro, produkty a, a typy, ty vám zrenovujeme rádi nebo opravíme, pokud na ně budeme mít ještě náhradní díly, protože ty se taky zu, zužují a ty strojky, které byly použity na těch starých hodinkách, třeba už nemáme, tak mm -hmm. je neumíme. Ale jiných, jiných značek, jiných výrobců hodinky nerenovujeme. Mm -hmm. Rozumím, takže jenom pouze prim. Mm -hmm. Uh, nějakým způsobem si myslím, že v tuhle chvíli, uh, pokud vnímám tu značku správně, tak ji nakupuje pouze Češi. Nakupují pouze Češi z nějakých 95, 95% co jsem si měl možnost nastudovat. Uh, chystáte se ven. Už jsme ty kroky udělali, v podstatě historicky máme trh v Japonsku, takže tam ta, ta spolupráce trvá už poměrně poměrně dlouho. V loňském roce jsme vkročili na polský trh, takže už tam máme nějaký prodejní místa, máme připravené kolekce pro, pro polský trh, takže to je další zahraniční trh, kde máme našlápnuto a připravujeme vstup na Slovensko. Mm -hmm což jsou naši nejbližší sousedi, tam tak, se to nabízí. Tam to jsou země, kteří samozřejmě nás z dob ještě socialismu znají, prostě byli jsme všichni jakoby velká východní rodina, takže to jsou vlastně produkce, které tam šly už v minulosti a ty, tyhle ty národy nás znají. Určitě se nabízí Maďarsko, kde taky jsme jsme známí, ale to už je jakoby po menších počtech kusů. Po jednotkách kusů každý rok prodáme třeba do Ameriky díky, že hodinky, že se někdo ozve i do jiných zahraničních zemí, ale jakoby koncepčně zatím máme v podstatě v těchto třech, třech místech. A spolupracujete například s hodinářstvím typu Bechyně, Karolinium a tak dále? A spolupracujeme s Bechyněm mm -hmm. z, těch, z těch velkých hodinářstvích, potom spolupracujeme s Koskomem v Brně s, s jedním menším kladnotnictvím Pohanka a v hlavě máme, máme mm -hmm. partnera. Pak máme v podstatě naše tři podnikové prodejny, jedna v Novém městě nadmetují. tady v Praze a, a v Ostravě. Mm -hmm. My jsme se tady bavili uh, společně o tom, jak asi Češi uh, historicky tu značku vnímají. Jak ty si myslíš osobně, že bude ještě trvat dlouho, než vlastně Češi budou značku Prim vnímat jako, nechci říct, že lacině, ale, ale relativně chrlící ve větších uh, číslech a než se jí naučí vnímat jako exkluzní zboží? Tak ono to bude v podstatě jakoby z generací. Ty, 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 tady ty generace, která si to pamatuje, že to bylo v úvozovkách za pár korun, ono i tehdy to nebylo, no když bychom to přepočítali na tehdejší výplaty, tak by to taky nebylo tak úplně jako laciný, ale mm -hmm. samozřejmě ty lidi to tak vnímají, že to bylo všude, že to byly hodinky vlastně lidový. Tak, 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 to je správný slovo. Ehm, tak to je ta generace, která, která jakoby na nich vyrostla. Ehm, řekněme, šedesátníci, sedmdesátníci ještě to takhle vnímají. Já si myslím, že ta moje generace, což taky už nejsem úplně nejmladší, ale že už to začínáme vnímat, nebo začínají vnímat ty lidi jinak. Že mm -hmm. Ano, pamatujou si to, nebo pamatujeme si to ještě z doby toho, ty lidovosti, mm -hmm. ale už to v podstatě začínáme vnímat jinýma očima. A zase ono to bude i o tom, jestli je to člověk, který má rád hodinky a investuje rád do hodinek, tak pak už samozřejmě na tu, na tu značku Prim kouká jinýma očima, než člověk, který dadále nosí hodinky, který má třeba, třeba 60 let. Je to teda u hodinek u vás, u vaší značky stejný tak, jako třeba u aut, že si máš koupit na začátek nějakou střední zlatou cestu, až postupně se dostat na ten, řekněme, nejdražší, nebo nejvzácnější, nebo nejlimitovanější jako kus? Já myslím, že to je individuální, že to je člověk od člověka, jednak samozřejmě, jaký jsou jeho finanční možnosti a jak se k těm hodinkám chce dopracovat. Um, možná i proto máme... Ty tři řady, protože říkáme, dobře, ty kvarcové hodinky, když si bude chtít mladý člověk, který třeba vyšel ze školy, koupit svoje první ručičkové hodinky, protože začne chodit do práce a začne chodit třeba v obleku a vnímá to, že k tomu obleku nepatří úplně digitálky. Mm -hmm. A nemá ještě tolik peněz, tak si prostě kouš, sáhne pro ty, pro ty kvarcové hodinky a je za to dát a postupně prostě k těm hodinkám dostává nějaký vztah a půjde třeba postupně přes tu, tu, po, tu po tu drahou, drahou naší mechaniku tak může být člověk, který v podstatě už je za vodou, má, má dost peněz hledá hledá investici a třeba už je nasycen těmi švýcarskými značkami a hledá něco unikátního, tak k nám přijde a vlastně přeskočí ty kvarcky a, mm -hmm. a, a tu etu, mm -hmm. a co se týká těch, ty naší produkce. Takže asi to je potřeba brát jako individuálně, kdo k nám přijde. Spousta uh, lidí u nás kupuje třeba kvarcové hodinky jako dárky. Mm -hmm. uh, přijde babička, chce koupit vnoučkovi za, za promoce tak koupí Prim, protože si to pamatuje, že to je česká firma, a chce dát něco hodnotného. Uhum. A samozřejmě babička nemá třeba naše třeno, aby Jasně. koupila hodinky za desítky tisíc, za desítky tisíc to Já jsem našel si hodinky kolem půl milionu. To jsou vaše nejdražší hodinky vůbec? Dělali jsme hodinky i přes milion. Mm -hmm. Byly to zlatý hodinky, dělali jsme ve spolupráci se studiom Molnár Fábry, kdy ten náš strojek byl vyskaletonovaný, odekorovaný buď to rytím, anebo osázený. Myslím, tam bylo asi 250 diamantů, takže to byly asi nejdražší, nejdražší hodinky, které jsme dělali. Mm -hmm. Ale jinak v podstatě z takový ty v vozovkách běžný produkce, když děláme, tak kolem těch půl milionu to jsou hodinky, ze zlatého nebo platénového pouzdra. Mm -hmm. To jsme ťukli vlastně úplně ten největší pík a nejprodávanější kus, a respektive taková cenová relace, aby měl divák k dispozici nějaký číslo, co se asi tak nejčastěji a nejlépe, nejlépe prodává? Pokud se bavíme o vlastně hodinkách s naším inhouse trojkem, tak se pěkně prodávají samozřejmě odlíky. taková ta standardní, standardní ikona. Z těch společenských hodinek se pěkně prodávají Uh, diplomaty, uh, Brusely, uh, víceméně to jsou všechno takové ty ikonické uh, uh -huh. značky. Uh, Spartak, Sport. Spartak byl vlastně první úplně? Spartak byl první, první ano. První, první to vlastně ještě vlastně nebyl nebylo prim, uh -huh. ale byl jenom Spartak. Uh -huh. Takže tyhle, tyhle z, ty, uh, z těch takových těch běžných, otevřených edic se prodávají asi jako nejlíp. A pak samozřejmě jsme zpátky u těch limitovaných edic, uh, které jsou vždycky k nějakému. Uh -huh k nějaké události nebo k nějakému výročí. Jaký si myslíš, že na to jsme my Češi uh, uživatelé hodinek, když nebudeme brát v potaz uh, žádnou značku, ale uh, jakými jsme uživatelé? Jsme čistě pouze uživatelé, anebo si potrpíme na to nosit na, na ruce opravdu nějakou hezkou věc a bra, bereme to jako design do společnosti, k oblečení, do práce a tak dále. Já si myslím, že to bude hrozně velký mix lidí, kteří k těm hodinkám mají vztah, tak si na to potrpí a ladí si samozřejmě ty řemínky k tomu outfitu. A pak jsou lidi, kteří to vůbec neřeší a nenosí hodinky vůbec, protože říkají: když já mám mobil, když potřebuji vědět, kolik, se, kolik je hodin, tak se podívám na mobil. Mm -hmm. Já si myslím, že to není odlišný od toho, jak je to vnímaný třeba v zahraničí. Taky tam budete mít namixováno hodinkáře, ne hodinkáře. Mm -hmm. Je to, je to o příležitostech o, o tom, tomu do čeho chci utrácet peníze jak to hmm, hmm. jak to mám nastavený někdo někdo investuje do aut tam je potřeba velké, eh, velký prostor abych to někde uskladnila u těch hodinek je to lepší protože <laughs> jsou <laughs> tak. menší tak hodinky se většinou aspoň tě, když to beru já ze svého pohledu s eh, hodinkama se odměníš za nějaký nějaký úspěch za něco co se jo. povedlo podařilo Aspoň tak si myslím, že to vnímáme. já. Sledujete třeba, nebo sleduješ někoho, kdo se snaží tvořit něco od řad Čech, vlastně Čechů ve vašem odvětví? Kdo se snaží dělat nějak, něco mezi hodinkama, respektive vytvářet svoji vlastní nějakou značku? A nebo to není vůbec možný? Co myslíš? Je to možný. Je, je to ale samozřejmě dlouhá a, a pracná cesta jako vybudovat si novou, novou značku. A, ale ty firmy vznikají. A, jsou to Zase prostě malinký firmy, který ale nevyrábí ty strojky, mm -hmm. kupují si je. Mm -hmm. Takže většinou to jsou firmy, které si budou značku, ale vlastně nemají žádnou výrobu. Mm -hmm. Nakoupí pouzdra, nakoupí strojky, nechá si udělat číselník. A vlastně v té firmě probíhá třeba montáž pouze. Mm -hmm. Takže proto jsem i mluvila o tom, že my jsme v tomhle tom unikátní, protože vlastně my si stavíme ty hodinky komplet celý včetně toho mm -hmm. strojku. Jasně, což dělá, pokud jsem se dočetl možná 20 firm na světě. Tak. Uh -huh. uh, jaká je teďka vize vlastně, uh, teď nevím, jestli se mám ptát Renáty anebo Czechoslovak Group, jaká je vaše vize do budoucna uh, teďka vlastně s, s vaší značkou? Uh -huh. Tak určitě se na tom trochu udržet. <laughs> to se myslím, že se asi daří. <laughs> to se zatím daří, teď za poslední dva roky se, se nám to daří docela, docela, dobře. Ta vize je taková zaměřovat se opravdu na ty, na ty drahé luxus, luxusní hodinky mm -hmm. a oslovovat v podstatě ty zákazníky touhletou cestou v té nižší a levnější řadě je obrovská konkurence a ty lidi, kteří prostě si chtějí koupit hodinky jakoby levnější jenom proto, aby měl třeba něco na ruce, uhum. tak těch tady je hodně a, a s tím stylem výroby my úplně jim cenově konkurovat nemůžeme. Takže určitě jít tou cestou, ukazovat našim zákazníkům, že vyrábíme ten strojek, že tam je u nás celá kompletní výroba. A Já vždycky jednodušeně řeč, říkám, my koupíme pět komodit a z toho postavíme celý hodinky a těch kom, pět komodit je v podstatě kov v jakýkoliv podobě. A řemínek, rový sklíčko, drahý kameny mm -hmm. a, a vlásek mm -hmm. a do, do strojku. Z, tohle, z těch pěti věcí my, ten, my ty hodinky, hodinky postavíme a pro nás samozřejmě to železo, no, ten kov je, je nejdůležitější, protože z toho vznikají ty pouzdra, z toho vzniká ta strojkovina a pak tam jsou ty ruce těch, těch našich lidí. Mm -hmm. To je to, to největší um, A nechystáte třeba nějakou co? inovaci? Já jsem se dočetl něco o tom, že chystáte nějakou inovaci právě co se týče toho kovu. Jestli to je nebo bude venku? Kov, asi ne. jako, jako Tam už není až kam jako, moc přemýšlet. Většina, nebo jiný materiál, například. Většina těch hodinek je z nerezy, pak používáme samozřejmě zlato, bronz, platinu. Uh -huh. A v loňském roce jsme přišli poprvé s titan Damaškem. Uh -huh. Titán ještě vlastně používá a titan Damašek. Uh -huh. um, Dalších materiály v nás nenapadají, možná se něco někde, někde urodí, ale v podstatě myslím si, že máme obsáhnutý všechny kovy, který, který lze použít. I dokonce stříbro jsme používali vlastně na jedné edici Prim Republika, mm -hmm. to bylo v roce 2018. Takže i stříbro máme ve svém portfoliu. Takže v tom kovu tam zase až tolik jako dalších možností, s čím přijít na trh Ale co připravujeme, je novej kalibr strojku že tam bychom chtěli přijít s novým, s novým strojkem. A pokud to chápu správně, pokud se rozhodnete a vydaří se samozřejmě ten vstup na ten slovenský, polský trh, popřípadně někam dál, tak se budete snažit jít marketingově vlastně tou stejnou cestou, jako jste tady v Čechách, vždycky jako zahrát na tu, nechci říct já rodinou, ale částečně vlastně rodinou a tu, tu uh, republikovou stopu, Uh, určitě ano, tak ty, ty lidi jednak v Polsko i Slovensko jsou um, lidi, kteří mají rádi ty svý uh, národní symboly, takže, takže jít, jít tou, touhletou cestou uh, určitě ano, N ale ne se jen zaměřovat tímhletím směrem, zase budeme chtít uh, apelovat na ty zákazníky právě uh, z pohledu té individualizace, že si u nás prostě může udělat třeba rodinnou edici nebo firmí, firmní edici nebo jenom pro sebe nějakou mm -hmm. private edition jedna z jedných. Když se ti zeptám osobně za tu dobu, co působíš vlastně u, u vás ve firmě, u vás ve společnosti, a z čeho máš největší radost, nebo co se vám nejvíc povedlo? Tak já mám opravdu radost z toho, že jsme dostali tu firmu z nějakých červených čísel do černých tak a že jsme tu firmu, firmu rozpohybovali, že o nás je čím dál tím víc vidět a slyšet a ty lidi to vnímají. To, že přicházíme každý rok s pěknými limitovanými adicema, po kterých se jenom zapráší, to je další radost. Takže já bych řekla, jakoby celé to působení v té firmě a ty výsledky mě dělají radost. Mm -hmm. Na mě to trošku až působí, jak jsme se tady zmiňovali, Čechoslova group, že Čechoslova group mají rádi takovou tu tradici, tradici, ať je to Tatrovka česká nebo Primky a mohli bychom pokračovat. Uh, možná to opravdu není náhoda, spadá to tak jako systematicky pod sebe. Určitě to náhoda není. Tak vlastně Čekoslové grup je v podstatě strojírenská skupina. a ať to třeba tak úplně nevypadá, ale hodinky nebo výroba hodinek v tom našem pojetí je strojařina. Akorát je hrozně malinkatá. Uh -huh. vlastně vyrábíme to třískovým obrábením, prostě jsou tam strojírenské výkresy. Je to anomálie v tom, že ta, přida, ta, ta, ta ruční práce tam je zhruba z 80% výrobního času, je, jsou ruce, což v běžný strojařině nebo strojařský firmě, firmě, není, ale pořád je to prostě strojařina. Hmm. <laughs> já když se vrátím ještě k tobě, tak ty vlastně jako sportovec, ty jsi kdysi uh, chtěl jistovat něco jiného, nakonec tě vlastně osud zavál, tam, kam tě zavál. Uh, je ti to někdy líto, nebo jsi spokojená s tím, vlastně, co dneska děláš a co dneska tvoříš? Není mi to líto. Já jsem nakonec ráda, že to takhle dopadlo a já vždycky s úsměvem říkám, že to vlastně ty komunisti se mnou mysleli dobře. <laughs> No, vlastně moje mamka taky nemohla jít studovat vysokou kvůli tomu, že děda taky působil tam, nepůsobil, takže... Jo, tak já když si to v podstatě vemu, tak kdyby jsem šla tou cestou, kterou jsem jít chtěla, to znamená, studovala sportovní gimpl, možná, že bych šla na fakultu tělesné výchovy a sportu, eh, tak nevím, kde bych skončila, jestli někde nějaký učitel tělocviku, nebo možná nějaký trenér, nebo možná mm -hmm. úplně něco jiného, tím, eh, že jsem v podstatě byla Trošku okolnost má donucená, vystudovat studiařinu, tak si myslím, že to je dobře hmm. z pohledu toho, co v podstatě dneska dělám a co dělat můžu. Já mám, to na tebe poslední dva možná tři takové dotazy. Přeci jenom pořád řeknu o přednostním, že jsi žena na vysoké pozici. Už v minulosti si vlastně něco podobného dělala. Co bys poradila ženám, který mají strach vlastně výst tým lidí nebo výst vůbec jakoukoliv firmu? Co bys jim poradila na, na začátku toho rozhodnutí do toho opravdu jít? nebáce se. <laughs> se. a věřit si. Mm -hmm. a mít kolem sebe lidi, kteří vám v té cestě jako podpořejí a pomůžou a přesvědčí o tom, že prostě na to máte. No. A v tvojím volném čase, tak uh, myslíš si, nebo studuješ jako víc než, než uh, nebo připravuješ se víc než než ty chlapy, nebo prostě uh, musíš být víc připravená, protože bys to od nich dostala, nebo respektive, že, by, že bys to měla na stole, nebo si myslíš, že prostě s tou svojí jako přirozenou inteligencí, že to zvládáš? Já jsem o tom takhle nepřemýšlela nikdy a ani, ani jsem asi neskoumala, jak se připravují kolegové muži, uh, takže to úplně neumím uh, porovnat, ale ono na tom asi něco bude. Já vlastně, když jsem zašla pracovat ve stavostroji, řeknu ten takový příběh, který mám v hlavě v podstatě už hodně let. Když si mi vlastně pan Václav Novák vytáhl ve stavostroji na pozici šéfa, šéfa nákupu, tak po čase já jsem neměla žádnou praxi, vlastně byla jsem mladá holka ze školy, eh, tak po čase jsem se ho potom ptala a říkám, proč vy jste si mě vlastně vůbec jako vybral na tuto pozici, když já jsem vlastně nic neuměla a on mě říkal, ze třech důvodů, eh, protože jste sportovec a nerada prohráváte a máte tak na branku, eh, protože jste žena, protože ženy makají víc, aby dokázali těm chlapům, že na to mají. Tak to je možná to, na co jsem narážel. <laughs> a, a protože jste nic neuměla, protože já jsem si vás uplácal k obrazu svému. A to jsou prostě tři věci, kdy, který, když mi ten, tehdy řekl, tak jsem říkal, aha. A to je vlastně pravda. Mm -hmm. Takže i já jsem těmhle věcma snažím i ve svém životě řídit a, a koukat na ty, na ty lidi těmhle očima. A vždycky se mi to vyplatilo vzít někoho třeba bez zkušeností mm -hmm. a uplácat si ho podle, podle sebe, než brát třeba přeplaceného člověka s velkou praxí, který ale už není ochoten se jakoby měnit a v nějakých názorech a, mm. a v ty zaběhnuté praxi. To bych podepsal dvakrát potrhnu. Poslední dotaz se na to na tebe, ještě než ti poděkuji, že jsi byla dnešním hostem. Je jednoduchý. Jaká jsi šéfová? Ježíš, to by museli asi říct mý podřízení. Já si myslím, že jsem tvrdá. Někdy si i stěžují, že jsem moc tvrdá. Ale jsem spravedlivá. Mm -hmm. Takže férovost a spravedlnost. Asi... Dobře, tak to je asi otázka opravdu na těch 65 podřízených, ale... Ale A pak... kamarádská si myslím, že taky jsem, když, když už nejde úplně o práci. Dobře, <laughs> Já moc děkuji za milý povídání dneska. Dnešním hostem v podcastu vlastní cestou byla Reneta Červená Knivltová. Děkuji mu za pozvání, bylo mi potěšením.